Základním úkolem nahazovače je vyautovat pálkaře. Jedním z nástrojů, jak vyautovat pálkaře pro nahazovače, je umístění balonů ve strike zóně. Základním druhem nahozu každého nahazovače je fastball, tedy rychlý míč, který letí rovně. Dalším druhem nahozu je například točka, která mění svoji trajektorii a padá postupně dolů k zemi. Třetím druhem nahozu je changeup, který vypadá pro pálkaře stejně jako fastball, akorát letí pomaleji